Dnes jsme se sešli, abychom se stali svědky v dnešní době, řekl bych přece jenom takového trochu odvážného kroku, pro který se naši milí snoubenci rozhodli, totiž vstoupit do manželství. Something from nothing through the words that you speak from the dust where you formed me. Bracha pro mě nikdy nebyl jen sourozenec, ale byl i pro mě vzor. Ukázal mi, co je disciplína, ale když něco chceš, musíš pro to makat. Ne vždycky byl život jednoduchý, ale díky němu jsem pochopil, že to zvládnout jde. Tak bych chtěl oběma popřát všechno nejlepší do života, ať jsou šťastní, ať si sny a dosáhnou všech cílů. Mám tu čest znát Dannyho a Chani od roku 2020. Byl jsem v podstatě dítě žijící se dvěma velmi organizovanými dospělými. Chani vždycky plánuje další krok, Danny ho hned realizuje a dohromady tvoří opravdu kouzlo. Tak tedy, Danny a Chani, ať vaše láska roste, úspěch stoupá a vaše baterky se nikdy zcela nevybíjí. Tím nejcennějším, nejdražším pro vás dva udělali vaše manželství, váš vztah. A chci vás povzbudit, abyste ho celý život tak chránili, abyste nikdy nedovolili, aby vaše manželství ztratilo tu hodnotu, tu cennost, která mu skutečně náleží. And you said it, and your face can say it all. Představte si holčičku, která se tiše přikrade ke dveřím pokoje své sestry. Nakoukne dovnitř a uvidí kouzlo. Její sestra se líčí před zrcadlem jako nějaká princezna. Blízkost a smích. A tu princeznu, kterou jsem kdysi obdivovala, jsem tomu našla. Ale tentokrát byla i moje nejlepší kamarádka. Věděla jsem, že jejich láska není jen o nich dvou. Je to láska, která tvoří domov. A dnes si Chani a Danny slibují lásku navždy. Ale víte co? S láskou, úctou a vděčností, že jste si našli jeden druhého. Tak na Chani a Dannyho a jejich nekonečný příběh lásky. Hôn nhân là một vấn đề quan trọng của một đời người. Chúng tôi rất lấy làm hạnh phúc khi hai cháu đã tìm được bến đỗ của đời mình, cùng nhau đến với nhau để xây được một tổ ấm mới. Và để như các vị đã thấy, để minh chứng cho tình yêu đó là hai cháu đã có với nhau bé Đoàn Alias.
Pokud jste se rozhodl dobrovolně vzít si zde přítomnou nevěstu Chang za manželku, odpovězte zřetelně a nahlas ano. Ano. A pokud Chang jste se rozhodla dobrovolně vzít si zde přítomného mladého pana za manžela, odpovězte zřetelně a nahlas ano. Ano. A protože jste splnili všechny požadavky právního řádu České republiky k uzavření manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Knowing what I know now, I would do it all again in a heartbeat. And I must admit that every morning I wake up, either I must be dreaming or I must be lost in love. Never in a million years never thought life could be so good, but so good. Never thought life could be so good.